Čaué, zdravím všechny vapíkáře, inhalátory, odpařovače, všechny, co mají rádi zdravé bylinky a jemnou a bohatou páru. Dneska si probereme zahřívací komory. Jaký je rozdíl mezi kondučním zahříváním a konvenčním zahříváním? Píšete mi, jakou variantu si máte zvolit. Jakoby obě varianty jsou dobré a samozřejmě trošku pro lepší, pro začátečníky, nebo když se léčíte nějakou bylinkou, tak je určitě lepší to konvenční zahřívání. Řekneme si, co to je, ale taky záleží na bylince. Třeba u tabáku je dobré, nebo ten tabák lépe chutná v ústech, když ho máte v té konvenční komoře, což je v komoře, která je zahřátá a v té se to rovnou odpařuje. Konvenční zahřívání znamená, že horký vzduch jde někde od spodu a když taháte, tak ho zároveň vytaháváte do té komory a on se, bylinka se jenom omílá. To si vysvětlíme na tomhle tom vaporizéru. Tohle je stolní vaporizér Arizer Extreme Q-čko a nemám ho teda vyčištěný, ale to vůbec nevadí. Takže, abyste to pochopili, sem se dává takhle bylinka. A teplo vzniká tady dole. Tady dole vzniká teplo, takže vy když přisáváte nebo když fouká ventilátor, tak to teplo vhání skrz tuhletu skleněnou komoru a omílá tu bylinku. Takže to je konvenční zahřívání. Tenhle ten vapík můžu teda doporučit určitě začátečníkům pokročilým, protože je jednoduchý na čištění, díly jsou jednoduché a můžete sledovat tu bylinku během procesu. Je to nádhera. Takže tu máme to konvenční zahřívání a potom kondukční, to je buď u tohohle z toho DaVinciho, FlowerMate V50 Pro, nějaký i vapíky mají tohle zahřívání jakoby obojí, že zároveň se zahřívá v komoře a zároveň vlastně ten horký vzduch vytaháváte ještě ze spoda. Takže to kondukční zahřívání. Tady, kde je komora na bylinky, tak tam dáte bylinku a jenom tam se v té komoře vytváří teplo. Jo, žádné teplo tady nevzniká dole, které byste jakoby vytahávali skrz tu komoru. To teplo se zahřívá, opravdu zahřeje se ta komora a z té komory se to rovnou odpařuje. Určitě lepší asi pro to konvenční zahřívání, ale to je kondukční zahřívání, když už to máte nahřátý a zapnete si ten proces třeba na nějakých 6-10 minut, tak je dobré z toho vaporizéru častěji tahat, protože když necháte tu bylinku jenom v té komoře, tak vlastně furt je tam to teplo, takže se rychle odpařuje a u toho konvenčního, když vlastně nepřitahujete tu, netaháte, tak vlastně to teplo nejde nahoru a zbytečně se vám neodpařuje bylinka nadarmo. Takže, ale některé spoustu vapíků teďka už mají, třeba Mike T, tak ten má opravdu konvenční zahřívání a to je vlastně od Vulcana přenosný vaporizér. A ten má konvenční zahřívání, což je jeho genialita. Mám tam Damianu. Ale dal jsem si ji na nějakých 205 stupňů. Takže je to taková pro mě hraniční teplota u té Damiany. No a to je asi k těm komorám teda tak všechno. Je to opravdu jednoduché, takže prostě kondukční, zahřívá se komora, ve které je bylinka. Konvenční, horký vzduch stoupá ze spoda vaporizéru a když taháte, tak jde skrz tu komoru, kde máte uloženou bylinku a vlastně ho omílá. To je asi tak všechno, vapíkáři, takže mějte se krásně a u dalšího sledování dalšího videa. Mějte se. Čau.